slíbil dnešní dread. No, jako byla taková pohodová. Pohodová. Vlastně, ne, byla strašná. Strašná. Co ti vůbec nelíbilo? Ne. Kopce, co mi na luce, to sluníčko. A co pneumatiky, ty se ti taky nelíbily? Ty byly super, jsem přeskočil. Kotrmovac. Je aspoň nějaká taková světlá chvilka, nějaký světlý moment, který tě jako pak pozbudil, jak jsi líbil. Pozbudil? Když mě hned za startem předběhl, to se mi fakt líbilo. To dalo sebevědomí. Jsi spokojen se svým dnešním výkonem? A jako lepší už to být nemohlo. A chtěl bys něco vzkázat našim pořadatelům? Pálkovice nikdy více. To bylo pozbudivá slova od Krištofa Vávry. Děkujeme.